Dneska se opět podíváme na Pet Simulator X, no a pokud jste nebyli na streamu, tak pro vás mám malý překvapení, a to je to, že máme Dark Matter Hedgehogy, což by měly být naši nejsilnější peti. No a my jsme na streamu to otevírali fakt hodně z tady toho podzimního eventu, takže díky moc všem, kteří jste na tom streamu byli, ale co nás čeká v dnešním videjku, už máme otevřený skoro všechny zóny v základním světě, no a to samozřejmě neznamená nic jiného, že se poprvé v dnešním videjku podíváme do hardcoreu, protože aby jsme se dostali do hardcoreu, potřebujeme 25 nebo 26% mastery, což máme, no a samozřejmě tady je vstup do hardcore modu a my na to jdeme mrknout. 3, 2, 1, teď. Poprvé v hardcoreuši. Tak jsme tady, úplný začátky. Jo, počkej, já nemám ani žádný hardcore pety na začátek, jo? Jo, mám? Můžu mít 10 svých petů. Ty kraso, za 12, já mám úplně feel jak na začátku. Takhle jsem přesně začínal, že jsem pomalu nemohl zničit tady jednu kostičku. A počkej, to máme jako 143 a potřebujeme 10 000. No tak ten hardcore, to je mega grind. To se nové nedostaneme ani do další lokace, ne? Ty kráso, a jak jsou tady silný ty peti? A hlavně za kolik tady vůbec peta můžeme koupit? Ty kráso, tak to je mega grind. Eh? Do you want to enter? Počkej, co? Kde to jsem? Secret house, 10 pet slotů? No ne, já můžu mít hoverboard? Hoho! To je hoverboard zadarmo, jo? Ty kráso, let's go! To je náš první hoverboard. Ukáž, jak se nasazuje? Kvéčkem. Tak to je paráda. Ty krásy, máme svůj první hoverboard. No tak to je mega progres. A ukáž, co padá z těch vajíček teda. Když bys dali za 900 jednoho. Ukáž. Boom, kau. Hardcore kau bude dávat jako víc damage třeba. Když si dám tady za 7. Však nedává za stolik damage, když dám tady toho hedgehoga. Ona dává skoro stejně. Ona dává skoro stejně jak ten hedgehog. Jasný, takže to chápu, takže ty hardcore peti prostě dávají víc damage v hardcoreu. A zajímalo by mě ještě, jaký dávají damage v tom základním světě. A co mě taky zajímá nejvíc? Co když půjdu do toho podzimního eventu tady v hardcoreu? Normálně se můžu jít, budou mi padat hardcore peti. Za 9 milionů. Auto hedge. Ukáž, to nejde. Jo takhle, já nebo 9 milionů, já jsem si říkal, proč by to nešlo. Ono je to za 9 milionů, ono normálně je to za 4 tisíce v normálním světě. Já jsem si říkal, proč to sakra nejde. Takhle, ale to by byl podle mě velký boost, kdyby nám padl ten hedgehog. To bychom měli na farmě těch 9 milionů. Tady bychom mohli claimnout dárky. Co by mě zajímalo, kolik tady padá gemu, jestli to padá asi míň pravděpodobně. A když otevřu dárky, tak kolik mi tady napadá? Ještě tam máme jeden dáreček. Tak, vyzvedneme ho. Máme 20 000, můžeme do další lokace, paráda. No tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Já myslel, že tady budu farmy pomalu, tak to bylo jednodušší, než jsem čekal. Tak já to nechám tady doničit a mezi tím si otevřu novou lokaci v hardcoreu. Oficiálně jsme v druhé lokaci v hardcoreu právě teď. Let's go! Tady máme nějaký upgradey, možná by ty upgradey mohly být i do základního světa, to vůbec nevím, to mi když tak všechno dejte vidět, jdou do komentářů. Čtu si fakt všechny, jo takhle, tak my už to máme vymaxovaný. To je z toho minulýho. Já vůbec nepoužívám ten hoverboard, já na to úplně zapomínám. Tak a valíme na začátek. Jdem si něco otevřít, nějaký pety, protože je vidět, že ty hardcore peti dávají daleko víc damage než ty peti z normálního světa. Ukaž, tak tady máme 11, tak zkusíme otevřít tohle. Ježiš, já mám úplně flashbacky na začátek. Tak, zkusíme otevřít třeba 3. Mohli bychom třeba vytradovat i nějaký hardcore pety. Na to bychom se mohli podívat třeba v nějakým z dalších videí na tradování, když byste chtěli, tak můžete mi dát vědět taky do komentářů, jestli byste třeba chtěli, abych vyzkoušel tradování. No jasný, ty hardcore peti dávají daleko víc damage než ty normální tady v hardcoreu. Nevím, jak je to v základním světě, ale tady v hardcoreu 100% dávají víc.
Koukejte, jak to teď krásně ničím. Akorát tady padá podle mě o hodně míň džemu, než třeba padá v tom základním světě. Nebo džemu ne, spíš coinu. Džemu mi přijde, že padá docela dost, ale coinu padá podle mě docela dost málo. Já si tak užívám ten hoverboard, to je paráda. Toto jste na začátku hned a to je to ten nejpomalejší, oni jsou tady i mega rychlí hoverboardy. Vy už jste to zničili, nebejte za mnou, farměte dál. Potřebujeme do další lokace. Tak s vámi zkusíme napsat do chatu, jestli mi třeba někdo netradne nějakýho hardcore peta. Mohl by mi někdo tradenout třeba z toho podzimního vajíčka něco? Co? Neavkujete tady všichni? Vy tady asi všichni avkujete pravděpodobně, co? Když bych zkusil někomu poslat trade? King Bob, kámo. King Bob by mi mohl něco tradenout. Ukáž, dám ti tady 2 miliony. Jo, to jsou ty ješkové. Ukáž, dej mi. Prosím. Co, šéfe? Aspoň jednoho? Ukáž, kámo. Já tě překecám, za 2 míče, kámo. Bobe. A co ten první? Zdy mi ten má ještě méně než já. A co Anetko 97? Anetko, pojď. Proč hodná na mě? Ta asi javkuje. A zdy mi je poslední. Chceš mi něco prodat, šéfe? Halo? Ale jde to docela dobře. Už máme 43 tisíc. To se určitě podíváme i do další lokace. Ty krása si vůbec nedovedu představit třeba ten poslední svět v hardcoreu. To musí být takový masakr. Ale bylo by dobrý nafarmit gemy a otevřít si nějaký hardcore pety. Ty za ty gemy, protože sice 9 milionů jedno vajíčko, ale myslím si, že bychom je třeba i pak mohli prodat docela dobře. No uvidíme. O, počkej, z Dimy mi něco vere. Šéfe, co za 2 miliony, co mi nabídneš? Co, nějakýho petíka? Asi ne. A počkej, z Dimy ještě jednou. Tak co, chci se odlagnu, šéfe. Počkej, on mi ho dá za 2 miliony. Možná jsem prodělal, ale pro mě mega boost. Co, šéfe? Za 2 miliony? Máš pro mě něco za 2 miliony? Klidně slabšího. 236 milionů. Puka, dej mi. Huh, ready! Nice! Kámo, tak to je boost jak blázen. Díky za trade. Thanks. Kámo, díky, šéfe. Ukáž. No tak teď to budeme pleskat, koukej. No tak to je paráda. Ukáž, jdeme dál. Ježiši, to je paráda. Ale ono stejně nepřidává žádný goldy. Ty kráso, díky šéfe. No můžeme jít dál rovnou. Ježiš, ten mi tak pomohl, kámo. Má 2 miliony gemů jenom ode mě, ale mě mega pomohl. To potom i dokončíme, ne? Za chviličku. Tady tu základní lokaci. Ježiš, to je boler, kámo, jestli si koukáš na tohle video. Díky moc, šéfe. Vy ostatní, od vás nechci nic zadarmo, ale v rámci tradu, takhle na videjko, to neberu tak, že mě ten borec zná, jo? Já vím, že byste mě chtěli podpořit, ale já bych si chtěl zatradovat a chtěl bych si tu hru užít, takže... Takže tak jo, a kámo, ten mi dal nice. 5,5 milionu, no, to už bude pomalejší. Ale už budeme nějak v prostředku základní lokace. Tak mám 5,5 milionu a jdeme do další lokace, tyjo, to je paráda, hoši. Tak to jsem nečekal, že dneska udělám takový progres. Je vidět, že se tradovat fakt vyplatí v Pet Simulatoru. A teď potřebujeme 16,5 milionů na to, aby jsme se dostali do další lokace. Každopádně to si myslím necháme na příště. Tady ten díl byl mega úspěšný. Udělali jsme obrovský progres, získali jsme svůj první hoverboard a já si myslím, že na příště máme ještě co dělat. Díky moc, že jste dokoukali videjko až do konce. Hoďte palec nahoru, koukněte na ostatní videjka, zkontrolujte odběr zvonec a vidíme se příště.